Ahoj, vítám vás u dnešního vlogu. My jsme se na víkend vydali ještě na takovou menší dovolenou a vlastně nám došlo v průběhu, že je to naše vlastně první společná, jakoby fakt první dovolená. První společná dovolená. Je to taková fakt prostě malinká v Česku, jenom taková víkendová, ale i to se počítá. Takže první společná dovčano. Takhle jako v pěti, to je hustý. Každopádně my jsme teda vyrazili takhle kousek od Prahy. Nám kamarádka počila chatu na ten víkend právě, takže hrozně moc děkujeme, Kačko. Moc jsme si to užili, je to tady fakt hrozně prýma. Byli jsme na výletě, byli jsme na rozhledně, já vám ukážu za chviličku záběry. Holky vylezly na rozhlednu úplně, jako to zvládly celý sami. Já jsem tam teda lezla dvakrát, protože jednou jsem tam lezla sama a potom se rozmyslela, že chtějí taky, takže jsme pak ještě lezli jednou. A potom jsme byli na procházce, celkem jsme našlapali 6 kilometrů. Ani jednou si holky nestěžovaly, takže fakt jako jsem na ně jako pyšná, krásně to zvládli. Pak jsme se tady grilovali, buřtíky jsme si dělali, pak jsme se tady koupali v bazénu, celkově to bylo hrozně prýma. Všechno jsem právě natáčela, aby jsme měli na tady ten celý den takhle jako vzpomínku. A ráda se o to s vámi teda podělím. Ale první, co vám chtěla ještě v rychlosti jenom ukázat, tak pokud mě sledujete déle, tak víte, že už jsem několikrát spolupracovala se Světem plodů. A právě teď jsme se po delší době zase domluvili na spolupráci a já pro vás mám právě slevový kódík, tak jsem si říkala, že bych vám to tady ještě rychle jenom ukázala. Nemám tady všechno, já to mám doma, ale chtěla jsem vám ukázat pár věcí, co jsem sebou brala a co fakt doporučuji hodně jako pro děti, holky to milujou. Takže si myslím takovej ta zdravá sváče, zdraví jakoby bombonky, my tomu říkáme bombonky, ale prostě zdravá varianta nějakých sladkostí, myslím si, že to jako děti úplně nepotřebují, taky dáváme. Neříkám, že ne, ale myslím si, že tady to z větší části je prostě lepší a chtěla jsem vám teda ukázat takový tři moje tipy plus takovej tip pro vás, pro dospělí, protože je to fakt výborná záležitost. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak tam jsem ukazovala celý unboxing, takže tak, já když tak mám odkaz dole v popisku videa, plus vám hodím samozřejmě dolů do popisku videa i odkaz na český i slovenský e-shop, hodím vám tam slevový kód, právě Kate5 to je, je to na 5%, zatím to nemám jakoby limitovaný datumově, tak uvidíme a teď už vám to jenom v rychlosti ukážu a jdeme na vlog. Mám tady právě tady ty tři, ono už to tam toho moc není, proto jsem si říkala, že vám to tady ukážu, protože už by to tam jako nezůstalo nic a neměla bych co ukazovat. První, co je určitě jakoby číslo jedna, je mix smoothie. Já jsem tady to už ukazovala několikrát. Jsou to takovýhle čtverečky a tomu právě holky říkají bombonky. Jsou tam vlastně banánové čtverečky, které jsou z banána, manga, pak jsou rybízový, které jsou z rybízu, z jablečného pyré, z banánového pyré, z jablečného koncentrátu a jahodové, které jsou z jahodového pyré, banánového pyré. Takže opravdu jakoby 100% takhle jakoby pyré, ovoce. A je to výborný, opravdu takový, jak říkám, zdravá možnost jako takových bonbonků. A co holky teda milují dál, jsou jahody, jsou teda liofilizovaný. Toho liofilizovaných ovoce tam mají hrozně moc. A ty jahody teda jsou vynikající. To holky jako mají opravdu moc rády. A co tam teďkon teda mají a co teda holky teda holkám hrozně chutná. Je tohleto mix léto. A tam je prosím vás kokos plátky, ananas liofilizovaný, banán, mango a jahody. A to teda je výborný. Celkově tady to prostě ovoce je super, že to prostě také čapnete a můžete přesně jet. Vzali jsme to na výlet, kdykoliv byla potřeba, tak jsme vyndali, odsypali jsme si třeba i do krabičky minule na výlet. Fakt je to jako skvělý, takže to doporučuji všema 10, určitě na to koukněte a využijte slevičku. A co doporučuji já teda, já jsem tam brala víc proteinových věcí, jak teď jako si hlídám tak a dodržuju nějaké věci, co jako jim, tak ty proteinové věci jsou skvělý. A oni tam mají právě tyhle ty tyčinky, oni vždycky měli takové tyčinky, co si dělali sami, jsou výborný a tady jsou teda s přídavkem proteinu. Tady to je proteinka kešu karamel, tady to je proteinka čoko meruňka. Ty jsem teda ještě neměla, takže nemůžu říct, ale měla jsem čoko, tyjo, co to bylo? No, čoko něco a to bylo teda výborný a právě myslím si, že teda kešu karamelka bude výborná, protože kešu miluju, karamel miluju. Takže to se ještě určitě podívejte, protože ty věci s těch proteinem, tam toho mají fakt hodně. Takže jo, to není naše dítě, v pořádku, už jsem se lekla, takže to takovej tip ode mě. No a teď už se pojďme vrhnout na ten blok, protože já vlastně teď už máme, kolik máme? Už bude 17:45, my už pomaličku pojedeme domů, teď to tady popoklízíme a tak. Ale od rána jsem točila, takže užijte si vlog. Určitě dejte palec nahoru, pokud se vám bude video líbit.
odběr, pokud ještě neodebíráte. A jo, užijte si vlog a mějte se krásně. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by, it doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. I could take you back to my youth and show you what I wish I'd knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my spinning bones, I'm remembering the words you told. Back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on. Put me together. Take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.